Takže čau, ahoj lidi. Ahoj. Já jsem byla u kadeřníka dneska a myslím si, že jako jejich výtvor, jakože halo, ale kámo. Ale ty máš jako taky docela jako. Takže máš docela pěkný, jo, Jakoby, ale... já mám taky ty fluffy hair. No, já mám takový, Oh jakože můj bože. mě se moc nelíbí. Jakože hele, jako myslím si, že to má potenciál. Oni mi to ani jako nerozčesali, jako... Koukejte No ale na máš to. jako takový ten rokový vibe, víš co myslím. Jo, ale jakože No, si to jo. máš hezčí. Ale já mám jakože... hezčí kadeřnice. No to jsem se domluvila. My máme úplně, že... My jsme úplně mluvili u toho celou dobu. A víš, koho jsme pomlouvali? Co? Koho? Pomlouvali jsme Petra Pavla, protože si myslíme, že jakoby je hot a měl by jít do Playboye místo toho, aby dělal prezidenta. Jako jo, no. Jakoby jo. Takže Jo, když tak. dejte nám vědět váš názor do komentářů. A dávejte odběr hlavně, Samozřejmě. jo? A jinak, Plešku, no to nevadí. já teda nevím jak vy, ale se úplně těším na ty outfity. Jako chtěla jsem, aby mi jako blíčli i obočí, jo, ale to Jo, jako jakože- prej ne, prej mi to zničí A to obočí. tady, no, takže tak, takže Tak. jako... Ale ty máš takový ten, jakože, takový ten bok úplně, že? To je jako fakt se mi to líbí. No, jako Kdyby jo. jako měla jiný trošku tvar, tak To je to můj asi mobil. Tady hezčí. je. Válečnici, nějaká. Takže jako tady- Jo, boomer zase jsem přišel. No, Já jsem jakože, nechtěl, prosím vás. jako... Na to nekoukejte. To je sexual harassment tohle. Takže tady Tak. vlogísek, jo. Jakoby logísek a nevím, jak je to číslo teda. Jo. A chcete vidět naše olivy? Dneska jsme se koupili. Kámo, to vám jako ukážu a ber je. Vidíte A mám je. A tyhle olivy kupujte na olivy.com. Jo, dělali jsme tam Máte slevu s kódem, máme i spolupráci tam. jo, máte 10% slevu s kódem pipiny hashtag 30. Takže kupujte, vyplatí Takže se. tady ty, my jsme na něj dělali i reklamu. A všichni jako Právě. Oh my můj God, bože, to jakože chci. halo, až ji uvidíte, tak si vzpomeňte na nás, jak jsme úžasný. Jo, k Protože Vánocům. tamhle máme stromeček a je Vánocům. fakt hezký. Tohle to k Vánocům, to je mega. Ideální Úplně dárek. Nebo k Dárek. novému roku, to je fuk asi. Úplně love you. Love you. Tak bye. Mějte se hezky, lidičky. Skvělý ty Ahoj. básně. Papa, love you so much. Bye.